zdechnął. O mój Boże! Týpek to ofnul, týpek viděl jak hraju a ofnul to prostě. Prostě se na to vysral. A tady nic není. Je dobrý. Ok, jak to měl být? Nepodkopám. Kamo, proč hrajou jak kundy ty lidi, ty vole? Ale ne, nemusíš se healovat, vrážko, nehýluj se. Kokot, kámo. A matra. Skoro. Já to nesnáším. Nechci zaboxovat, nebo já klidně zaboxuju, něco udělej. No. No, já čouku. Nego to ani na free fire. Než já čouku, jak zmrt. Ne. Dobrý, v klidu. Hej, co? Ani do piče, kámo. Kámo, proč čekáš? Mám doslova 10 hápek. Nemám matra, končí. Ne. Přestaň chodit z vrchu. Ty kokota, kámo, mám potřebovat bumpa Brian Peakem. Ne, nemám matra. Ty 4, vole, a ty potom teď. Jo? Tam je 34. 34. No way, ok, nevím, jak jsem to vyhrál, GG. Kdo by vyhrál? Jo, ty piče. Nevyrovnal fight, o, oh, na, nic dozad. User joined your channel. Mat nice. Nežer to, kamo! Jak se ta sračka háže, ty vole? O, oh, škoda. Ježi, já jsem god. Kámo, vole? 15, 13, to mají. A to musíme? A jde, já jsem, lepší jsem ani necítil, já jsem připojil, vole. A pusté, ty jsi župá. Na to koukáte. Můžu dát už někomu hlavu? O? Kamu jí? Ne. And death. Já chci mít wallhack, kurva. Aha, on se sama zdrhá, nice. Ty seš cringe, kokot. Mě z... okej, okay. Mám píči. Klidně na něho chcípnu, jdu ho pušnout, jdu ho prostě grifnout. Klidně ani zabije, mám ho u píči. Nic nevidím, nice. Jo, tam to začíná dobře, když nic nevidím. Jo, víc keřů, ještě přejděte na tu mapu, prosím, díky. Ty pičo, ty seš troska všech trosek, vole. Dělej, vyleď, vyleď. Hloupý si věc, co v životě nemohl udělat. Kam lednul, čepe? On lednul zas do keře někam. Kámo, co to je za trosku, ty vole? Bílá superhrdinka a utíká, kámo. Ježiš, já se
Ty pičo, ne. Potřebuji s někým rád, já to nemůžu, hrát. Měl ležit od mrda, já nemůžu to hrát. To je on. Kamo! Jak mě to tam nikdy nestihne dát tu zeď? Prosím! Nice! OK, nevím co se stalo, nevím jak jsem vyhrál, tady máš Elko, za to, že hraješ jak totální lůza. Nevím co jsem to řekl za slovo. OK, teď musí do zóny. Tohle je skaft, kámo. Tady se moc nechce fightit. OK. Nic, já tady dělám base-ku, I guess. Já dělám base-ku, protože mám edzonu a vůbec nevím, kde kdo je. Oh. Tam někdo vážně je. Jež on tam fakt je. Jež tam ho mohla cinknout. Čete, tenhle týpek bude problém, já bych ho potřeboval vyfightit nejlíp. Že těžil strom. Nedávaj mi 200. OK, GG. Dobrý, byl dočet ještě, že tak. OK, dva tajpci. Jeden je podle mě tady pode mnou. Hádám teda aspoň, typuju. A jeden je tam. I guess. Cink. Padesát koles, měl jsem 91. Tam je? Ne, pode mnou je. Šašové, vy jste oba pode mnou. Co s váma? Byste se vyfightit, I guess. Abych vás mohl sprayovat, že já vám to dělám moc jednoduchý. Tady kamen support podle mě bude lepší, ale nevím, když to říct. Tak to bylo hodně inteligentní. Přepnu na metal. Proč bys to dělal, kámo? Dino Nuggetky se jmenoval týpek, Pac-Man. Dal bych si ty vole. Aha. No way. Klasicky third party. Third party do zadna. Bohužel. Vypadni mi z boxu! Ne! Ho, jak žiju, Ho, Popuj všechno, co mám, ty vole. Jak žiju, nemám matro, holy fuck. To nejde prohrát. Ho, nešlo by, no, kdybych měl ten high ground.
GG, kámo. Holy fuck, tak to bylo close. Jak ním skočil do toho boxu. Oh. Oh. GG. Jdeš do vás bovákem, já si chce klidně. Oh. Mrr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 
boys.